Dobrý den, takže tohleto vozidlo je italský GT Maserati Indy z roku 1971. Konkrétně tohle auto je z první série s motorem 4,2. Celkem bylo vyrobeno asi 1130 kusů ve třech sériích. Auto mám druhým rokem. Jezdíme s tím sporadicky, jo, je to jeden z dalších kusů ve sbírce. Užíváme si vlastně letos víkend elegance a to je asi tak nějak všechno, co bych vám k tomu řekl. Obsah? Jak jsem říkal, je to 4,2 litru osmiválec. Další série potom byly převrtané na 4,7 a 4,9 litru. Maximální rychlost? 250 km v hodině. A to jste jel také rychle? V životě ne. V zásadě s těmahle autama se dá třeba jet do těch 150 km někde na bezpečné místě na dálnici. A vy uvažujete o prodeji a chcete něco jiného? Uvažuji o prodeji, prodá se to, vždycky bude něco jiného. Dělám to takhle prostě spoustu let, vždycky mám jedno, dvě auta na prodej, ale prostě stejně to dopadne tak, že se pořídí něco jiného, co potom třeba zůstane ve sbírce i další dobu. Já vám děkuji. Já děkuju.